Hop! Hop nahoru! Jestli se teda projít, jestli se dostaneme tudy. Jo, ty myslíš tam, ale jasný. Ale na to. No však jo.
se začíná být, jak tady vidím, ale tam vidím, co člověk.
červená. Thank you.
jasný. Thank you.
vidím to. Byli jsme tady, když jsme byli na těch horách. Byli, jo.
jo. Let's take Marianne to that.
prostě pochopím. Tam byly lidi. Thank you.
Thank you.
А я думаю, что у день не будем. Нет. Да. Ничего, мы тут отправляем.